Taky nás narodila jsem další dům našeho let's play serveru Czech Survival Games. Dneska jsem sem zašel i nám vzdory velkému teplu, ale já jsem měl koubit u řízek, takže já jsem v pohodě, já jsem zdrav. Řízek mi dodal sílu, abych to v tom teple zvládnul. Ne, nedal mi dost síly na to, abych to zvládnul, je hrozný orko. Fakticky nevím, jak to je u vás, takže jestli máte nějaký recept, jak se tomu bránit, jakože samopalem to nepůjde, protože mi ještě nebylo 18, takže ještě žádný střelný průkaz asi nebude. A vůbec, jak to je se střelnýma průkazama na takovýhle velký zbraně? Tam mi musíte někdo napsat, hlavně mi napište, jaký tam máte teploty. Dobře, takže já nevím, kam se vydáme, se třeba do devítky. Jde to, dobrý, takže devít, ne, já jim to psát nebudu, protože vy mě potom zabijete, já vám nebudu psát, ne. Jste tady málo lidí, ale budu tady já sám. Takovýmhle horku jsou všichni někde u vody, ale já jsem si řekl, že vám radši něco fakticky natočím, protože teďka nic dlouho nebylo a já se k tomu prostě nemůžu dokopat, je hrozný horko a nevím, přiznám se, prostě nemůžu. Nevím, nechce se, prostě strašně to vysiluje to horko, ale to je no dobře, takže tady ten díl, jak už jste asi poznali, nebude takový energický. Bláznivý. Prancemíní červe. A možná ani dokonce úspěšný jako ty poslední díle, jo to nemají, nevím tak jak dlouho, jak si začínáme nezačínáme, dobře, tak já jim to teda napíšu, devítka, co se dá dělat, napíšu jim to, aby jsme si vůbec zahráli, ne, tak hnedka umřeme, to nevadí, tohleto video bude mít nějakých 15 minut asi, protože já fakticky už po 10 minutách jsem úplně nejde prostě, jestli jste to zkoušeli, já celý den co dělám, tak prostě si tady hraju stejně na klávesí a kli, teď to nehraje, já vám to musím dát víc. Kurču, já hru na klávesi celý den a prostě nic jiného nedělám nějakou, prostě je to hrozný úplně. A někdo by dal, počkat, co by tady dodal, pochybné boty. A tak a tam si nějaký, všechno si dělal, že máme i jablíčka, všechno, nekouknu se na toho, kdo mi to dal, protože on by z toho potom měl moc dobrý pocit a mohl, no tak dobře, no to, o to mi vlastně jde, abyste z toho měli dobrý pocit, proto tady jsem, hele, tebe znám, Jokská, Žáno, tady to si jen zase zpátky, to já zase tolik věcí nepotřebuju. To je špatné, když už mi dávají věci z VIP vybavení. No, nevadí, za chvilku nám to začne. Já jsem vám jenom chtěl říct hnedka na začátek, že tento díl tam nebude takový asi jako normální, protože fakticky je to hrozný, já se na to nevymlouvám na schválit to hrozný prostě. Dobře, jak mi tu sekeru, dej, když ji nechceš, dobře. Ale proč se mi to řadí sem a ne sem? Divné toto. Máme tady speed, to je dobré. A za chvilku začínáme. Takže chci vám poděkovat, že jsme se dostali společně tak daleko. 52,5 tisíce odběratelů, je to úplně úžasný, takže já vám fakticky děkuju. Je to super. Byly docela dobrý ohlasy na můj poslední sketchbox, takže i za to děkuju, kdo ještě neviděl, jak se mrkněte, třetí díl. Nevím, třeba koukáte po roce, tak už tam je i čtvrtý díl, ale já myslím teďka třetí díl. S tou nevěštírnou, s těma běžcima, no uvidíte sami, kdo to ještě viděl, pusťte si to, já si myslím, že se to docela povedlo, nevadí, dobře, tohle si vezmeme a to tady už nic, dobře, takže hlavně teďka utíkat, tohle to a honem nahoru a dobrý, oni jsou daleko, on nás může, myslím, hitovat ten pod náma, jo, může, ale on to dělat nebude, myslím, a už nemůže, už je moc daleko, aspoň podle mého odhadu, jakože můj odhad všichni znáte. Znáte to, ne? Já si myslím, že jo. A teď si jdeme dát pár kilů hezky. Jdeme si dát pár kilů, ne, zemřeš. Řeš. Dobře, tak nezemřeš, počkat, já mám asi nastavení zvuku blbě, ale to je jedno, já nahrávám zvlášť Audacity, takže ono je to úplně fuk. Já jsem si chtěl dát tak pár kilů, dobře, nedám si pár kilů, jo, já vám ukážu skvělou taktiku na PvP arenu, aby mě mohlo ještě víc lidí tady napodobovat. Dobře, takže, budete takhle do arény normálně, tak normálně zaběhnete rovnou k sloupu proti sobě, abyste dostali meč ještě jako můžete si to tady takhle oběhnout, hlavně neútočte na psy, to ani nic jiného se psama nedělit, nemohli byste je naštvat, nebo byste je mohli vzrušit, nebo já nevím, ale v každém případě mohlo by to být to poslední, co uděláte. Takže moje taktika, vyskočit nahoru a prostě. Ne, počkej, tak to se nepovedlo. Jsme na blbé straně, musíme, já nevím kam, musíme k jiné trampolíně, kde jiná trampolína. Tamhle ta strana to je, nějako se mi to teďka odnačetlo. Tamhle ta trampolína, to je, ne, už pan nás dolů, už mě plácej přes zadek, to se mi nelíbí. To si může dovolit jenom jedna osoba a ta tu teďka není, dobře, ne, sakra, bacha strop. Ach jo, citronku, pohodě, se mi líbí tyhle ty trampolíny, to mají fakt vychytaný, se mi líbí, jo, ale dobře. Uklidníme se, hlavně teďka tu taktiku, citron, ne, ach jo, ale dobrý, skákající mrtvola je taky sexy, takže jste úplně v pohodě, ale horko je přižerný, ne, já se budu snažit tady v tom díle vás ochladit, budu vám tvrdit, jaká je tady zima, dobře, jste to bude těžký? Ale zkusit to můžeme. Hlavně dodržujte pitný režim jako já, jakože já jsem si tady naschválil upitou skleničku, aby to vypadalo, že ho dodržuju, nedodržuju, ale vy ho dodržujte, ať ho dodržuje aspoň někdo. Jo a ta taktika, ta se vlastně dělá tady má na téhle straně, hopity hop, takhle vydržíte nahoře a budete dělat machry, že prostě umíte lítat a já nevím, a on má mou hlavu, až smůlu, jenom jeden já tady může žít, máš smůlu?
PvP, hustý. Ne, zemřeš, zemřeš jenom jeden, já tady můžeš žít, zemři. Ne, ne, zemřete všichni, všichni zemřete. A dobrý, a jsou mrtví, a pádě. Ne, prostě, ne, prostě umři, jenom jeden já tady bude. A to myslím vážně, jenom jeden citron. Ale vím, že tenhle ten by pomáhal tady. Ne, ty jsi jenom jeden citron, jenom jeden, jeden citron, říkám jeden, no proto, jeden citron a basta. Jsem krutej, co? A, zemřeš, zemřeš, všichni, ne, všichni umírají, ne, ne, vy ke mně jdete, chcete mi pomoct, a abyste byli ve videu, mně to je jasný. A, no konečně někdo normální, kdo mě chce zabít. A nebo ne, ale zemře. Citron. Zemřel citron, protože tam ten citron spolnul se a jelikož jsem říkal, že smí být jenom jeden citron, já jsem byl ten starší, tak si příroda vybrala, že zabije mě. Chápete? No, já si myslím, že chápete. Je tady hrozná zima, tak asi dám svůj teplý nápoj, svůj teplý studený čaj. No, když je to ledový čaj vlastně podle názvu, tak se to docela blbě říká, že je to teplý čaj. Dám si svůj teplý čaj. Tak, v pohodě, slyšeli jste chvilku ticho, to v mých videích taky neslyšíte, ale jakož je horko, tak je taková průmyslová tichová revoluce. Ne, to není ti, není průmyslová revoluce, to je tichová revoluce, ne. Nevíš, kde jsem? Nesmíš vědět, kde jsem. Dneska ani snad nepem do žádné normální arény, ale budem blbnout jenom tady. Zemři! Zemři! No, jsem zemřel, dobrý, ne, zemři, ne, ty taky zemři, všichni, všichni, citrone, zemři. To jsem měl říct a třeba by se mi to vyplnilo líp. Dobrá, necháme to. Jo, vlastně vyplnila. Čauec. Čauec. Hello. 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 Aspoň, že z toho mají radost, že budou ve videu, to je důležitý pro mě. Dobře, takže teďka máme nějakou pěknou arenku, doufám, že nás hnedka nezabijou na začátku, jakože doufám, že hlavně... Jo, počkat, McDonalda tady mám, to vám taky musím ukázat. McDonald tady je, nějaké chudy, myslím, chody, myslím, je tady nějaká krupa, jo, krupa bageta, dobrý, ne, 95, ta jsou ceny, to už je ještě o pár korun a už je to dražší než normální McDonald. Dobře, necháme toho, necháme pomlouvání McDonalda, je to špatný, kdyby to nešlo na můj kanál, tak si to můžu dovolit, ale jde to na můj kanál, takže si to dovolovat nebudu. Dobře, a jdeme do jedničky, ne, jdeme do dvojky, a jdeme do dvojky. Dobře, dvojka, nějako se bukly cedulky, prej je to chyba autorů, ale nevím, já to neřeším. Jsem na dvojce, dobře, za jak dlouho začínáme, mrknu na to, za 30 sekund, ne, za 50 sekund, aha, dobrá, tady, takže já to asi stopnu a uvidíme se potom. Dobře, tak já vás vítám zpět, doufám, že se dobře vidíme, že se dobře slyším, až ten mobil vážně točí mě a ne něco za mnou a hlavně, že je obraz dobrý, protože vy si kolikrát stěžujete, ono je to jednoduché, když hodně svítí světlo, tak se to odráží spoza mě a je to blbě vidět a když zase málo svítí světlo, tak zase to úplně mění barvy, což je docela legrace, ale já nevím, jako... Nevím, no, myslím, že to tak hrozně není a ta webka za to stojí, myslím, že to je ta opět, no takhle opět, opět vám můžu tvrdit, že je to třeba sranda, jo, to sledovat na té webce, ale pro někoho zase třeba, ne, jako mu se to líbit nemusí, ale jako mě osobně to přijde jako velký krok dopředu a právě proto ji tady máme a právě proto je tady taková zima, je tady těsná zima, doufám, že vás toto video schladí, protože já se tady těsně potím, protože je tady hrozná zima, chápeme se, já si myslím, že se chápeme úplně v pohodě, to si nasadíme a teďka s tímhle tím rybářským prutem jdeme ulovit nějakou studenou tresku, najdeme si ulovit ledního medvěda, protože když je tady taková zima, je tady hrozná zima, chápete? Chápete? Prostě je taková psychologie, jo? Je tady hrozná zima. Představ si, je tu zima. Ne, zombie. A, hele, Yogscast. Chytil jsem Yogscast. Super, tak se budeme jmenovat tento díl. Chytil jsem Yogscast. Pojď. Chytil jsem ho. Dobrý, dobrý. To by Simon koukal, to by Simon koukal. No pojď, pojď, chytil jsem celé Britu, tyjo. To až napíšu Gogoušově, jsem chytil někoho od Yogscast. Ten bude koukat. To je super, tyjo. Krainerovi to musím napsat, se mu musím pochlubit. Ten si Yogscast točil, takže zrovna. On by to pro něj nebyl takový šok, jakože já jsem chytil někoho od nich. To je vlastně jedno. Dobře, jdeme tu dva. Hlavně, že máme na prutu Yogscast, to je důležité. A, dobrý, nějaký barák, to je super. Doufám, že tam budou mít topení. Je tady zima. Hrozná zima. Chápeme se. Hrozná zima. Sakra, nemáte nějaký tip, co proti tomu horku. Já tady mám větrák, ale on nefunguje. To je aspoň, dobrý, to se hodí, to se hodí. To se, dobře, to se sklepuje, to se sklepuje. Počkat, funguješ? Teď nefunguješ, teď jsi vypojený. Jo, to nevadí, ale kdyby fungoval, tak by mi to jistě stejně nepomohlo, protože je hrozný horko. Ale dobře, pustíme si ho někdy, nebojte se. Ať slyšíte taky nějaký šum, když už je ten nový mikrofon, ne? A on tam stejně nějaký šum je, ale už je menší, už je to v pohodě. A Yogscast nikde? To je smutný, docela.
Dobře, ale tak hlavně, že máme ten prut, to je důležité. A máme helmu, můžeme s někým obchodovat, protože jednu helmu už máme a helma se dá použít na tisíce způsobů. Dá se nasadit na koleno, na hlavu, když je železná, tak jak to bylo v Asterixu a Obelixu, dělej se v ní, já nevím, dělat omáčky. Ne, já nevím, ale prostě dá se využít na tisíc způsobů. Dobře, něco zajímavého tady, to už asi vybrali, co? No, další helma, helma je důležitá, tak vypadá, že tu omáčku budeme mít dvakrát, to je super, to je bezvá, dobře, ale já bych radši teďka sejmul nějakýho hráče, jenomže prutem to pěl celá blbě. Ale bude to, to bude, to dáme. No a mně se nechce dávat kit vybavení, ono je to vůči vám docela nefér, protože ne všichni máte koupený VIPčko, to chápu, takže... Ale ono celkově mezi náma, to nemá cenu cpát do her takhle peníze, ne. To už je lepší založit si s tým a koupit si něco tam. Teď tam jsou nějaký super výslevy, nějaká hra, myslím Guns of Icarus, to je úplně boží, tyjo, to jsme hráli s Wizardem, poskládali jsme si ještě s jedním člověkem, který ho asi neznáte, já mu říkám marmeláda, je úplně super, jo, tak jsme normálně parželi, parželi jsme to, je úplně hustý, hello, já ti tam, oh, hello, jsou spolu? Ne, hello, máš helmu. Pařili jsme, to je to úplně super. Normálně máte takovou steampunkovou vzducholoď, máte tam kulomety a všechno a prostě bojujete proti jiným vzducholoďům. To je úplně bezvadný. Někdo lítá mezi dělama a já většinou jsem ten, co řídí, respektive ten, co naráží, chápeme se. A prostě úplně bezvadný. Takže jestli chcete, jak se mrkněte Guns jako střelný zbraně of Icarus a Icarus to umíte asi napsat. Normálně IK. Nebo vy co? Sakra, to je tajemka dnešního dne. Ale mrkněte se na to, je to pěkná hra. No to nevadí, ale teď tam je myslím za 6 euro asi. A normálně za nějakých 14 asi. Takže, dobrý. No mě to za to stálo, fakticky pěkný. Mě to začalo bavit. A navíc teďka, když tam jsou ty kartičky, tak to je úplně, to už je teprve bezvaný, tyjo. Chtěli popudit lidi, ať začnou sbírat. Ne, něco sbírat. Každý sbírá něco, někdo sbírá vdolky, někdo sbírá holky, někdo sbírá známky, někdo pozvánky. Ale důležité je, že teď můžete sbírat na Steamu kartičky. Proč dělám sakra reklamu s týmu, stejně mi za to nezaplatějí, tak to necháme, ale i kdyby platili, já bych to stejně neříkal kvůli tomu. To ne teda, to je jenom z osobní zkušenosti, to tak dělám teďka furt na kanále, jenom když něco oporučuju, tak fakticky jenom z osobní zkušenosti, nemyslete si, že ty videa mají být nějak komerční, ne. Ty reklamy tady jsou prostě jen tak, aby jsme mohli prostě sem tam si pořídit nějakou lepší techniku. Jakože třeba ta kamera, ona točí pěkně lidičky, ale prostě... Já jsem hroznej vůli, já s tím neumím. A když už točím, tak buď to je pěkně zaostřený, ale záběr je moc tmavej, anebo je záběr krásně osvícený, ale je to rozostřený. Je to prostě hrozná prča, ne? Vždycky mě tam něco ujede, takže to třeba ten Sketchbox 3 jsem natáčel na potřetí, ta respektive já jsem to natočil 3x za sebou a pak jsem to tam nějak poskládal dohromady. Já v pohodě, zatím nás nikdo nezabalí, že v pohodě, ne, že by to mělo něco společného s citronelou, ale tak dobře, co pak je tady? A nic moc. No dobře, jak si aspoň vezmeme jídlo a tyhle nám snad neubývá Hunger Bar. No, 5 hráčů zbývá, no a my ani nemáme zbraň, kdo je sexy, dobře, tak počkat, tak si dáme nakonec teda kit vybavení, nakonec teda ano a ne, tohle nepotřebuje. A hello, ne, já nechci jabko, já mám steak, steak je lepší než jabko, protože je tady hrozná zima a jenom steak vám dodá ten správný náboj energie. Teď ani citron ne, protože je hrozný horko, to ne, je zima, taková psychologie, musím vás schladit, je zima. Je zima! Prostě je zima. No a hlavně přesvědčuju sám sebe spíš než vás jen tak mezi náma. Dobře, tak zkusíme někoho najít. Uhlí je, ještě že je taková je zima, že jsem našel uhlí, kdyby bylo horko a našel bych uhlí, tak bych byl naštvaný. Jsem naštvaný. Já chci nějakýho hráče zabít. Tebe zabiju potom, neboj se. Ale teďka musím zabít někoho jiného, protože ty seš chvilku se mnou. Chvilku asi vypadne, bo já nevím, já bych ho normálně zabil, i když je se mnou, ale takhle nedá se nic dělat. Prostě tady let's playeri musí být potvory, protože buď se k ním někdo připojí, anebo po nich jde 20 lidí a chce je zabít. O, jablíčka, super, mám jabka, víš, jak jsi mi chtěl dát ty jabka? Jabka, bez je. Jsem hodnej na ně, vidíte, jak jsem na vás hodnej, no nejsem, ale teďka momentálně chvilku, jo, protože je horko, ale mi to na mozek. Na který mozek? Jo, na to se ptám každý den. Ale důležité, a tebe zemřeš, Fidoslav, ne, zemřeš, máš smůlu, a jo, bohužel, ale tato hra je prostě nemilodrsná, viděli jste, že už mě zabili několikrát, musíte být hezky profesionální bojovník, jinak zemřete, dobře, tohle si nasadíme, to je něco, co nemáš, ty máš všechno, zlatý meč bych ti mohl dát, Ironový si teda beru, já on myslím zlatý stejně ubírá víc, takže, ne, já nevím, jak to je, to mi klidně napište, ale já si myslím, že jo, že se vždycky říkal, že zlato ubírá nejvíc, to je jako ještě diamanty samozřejmě, ale jakože zlato je dobrý no, na souboje, tak já nevím no. Dobře, hlavně teďka musíme pokračovat, počkat, má ještě něco lepšího než já?
Já nevím, jestli tohle to, ale to asi ne. Asi nic. Já nemám tam sice ironové bodky, takže bych. Víte co? Já potvrdím své tvrzení, hodím tam tohle. To jak se jmenuje Golden Boots jenom. Já myslím, že nějak speciálně. Krupisy, krupisy. To máš jako to zlaté Steve Warle, to si pojmenuješ, jo, ale boty nepojmenuješ. Na to už nemyslíš, Paťo jeden, nebaťatý, bacatý a všechno možné. To je jedno, ať to je, když to slovo vůbec neexistuje. Ach jo, citrované, to horko ti leze na mozek. Na který mozek, na to se nevymluvíš. Dobře, nevadí. No ale nic tady není. Nic tady není, všim si? Nic tady není. Já se takhle schovám do světla. Půjdu do tunelu. Projdu tunelem. Světlo na konci tunelu. A končím. Ach jo, tohle to je hrozný. A počkat. Robinovi šípy Arrow. A tohle to je z VIPčka. A tak ta já patám. Ta nechci. Dobře. O, blesk. Jdeme sejmout. Jdeme sejmout. Blesk McQueen. I když jsem to nikdy neviděl, vím, že jsem to slyšel. Slyšel jsem to jméno, ale nevím, co to je. Ale to nevadí. Dobře. Pokračujeme tu dělat. Doufám, že někoho najdem. Víte co? Já vám to pustím, až se začne něco dít. Ha! Tamhle je! Tamhle je! Vidím ho! Už ho nevidím, ale to není důležitý, jdem za ním. Našli jsme ho, super! Tam ten Martin, co si nás opustil, běžel někam do háječku zelené. A chápu to, protože v háječku zeleném, když tam rostou rostliny, musí být určitě teplo. A tady je hrozná zima. Hrozná zima. No to je, už vám nebudu vysvětlovat, proč to říkám, teď už to víte, snažím se vás ochladit. A už vám to neřeknu. Ne! Prostě je tady hic, hroznej hic. A hlavně přesvědču sám sebe, že je tady zima. Ale je tady hic, hroznej hic. Najíme se, když už jsme tohle vlastně našli, to jste ani neviděli, co? No, tak už to víte. Tak se jo, dobře, a teď ho zkusíme objevit. Kde je? Kde je ten padouch? Kde je? Nikde není, já ho nevidím. Dobře, počkat, tohle to si dáme semhle. A on tady není, on někam zdrhnul. O ne, ne, v takovém horku se tady budem potát, půl hodiny. Já vás upozorňuji, že tento díl bude krátký. Říkal jsem 15 minut, že ano. Spletl jsem se. Bude to mi tak 20 minut. A uhodil do mě blesk, to je sexy, hnedka mi je větší zima. Díky obloho, velice si mi pomohla. Je vidět, že si nikdy takové horko nezažila, když nevíš, co se dělá, když je horko. Já taky ne. A právě proto je horko. Necháme to. Přestaneme komentovat horko. Vidíte, jak je horko vlezlý. Horko prostě chce vlíst každému teďka do videa. Strašně šikovný. Strašně vyčuraný. Buďte jako horko, horko, jo, přesně, ne holko, holko buď jako horko, like a horko, to je jako move like a Zeman, move like a Zeman, move like a Zeman, to bylo taky, jsem přemýšlel, že natočím Axka Gangsta, že mu natočím nějakou video odpověď na to, protože on vlastně v tom videu i říkal, ať natočíme video odpovědi, kdo to uvidí, no radši ne, to byl by problém ještě nějaký. Dobře, počkat, jak to tak vypadá, ne, to my nejsme na... List 2, myslím. To je špatný. To je špatný teďka, no. Protože já vůbec nevím, kde kdo je. Takže to asi ukončím a půjdu do nějaké jiné arény, ať to je trochu záživnější. Co vy na to? Já si myslím, že asi jo. Já se velice omlouvám, že vám takhle vždycky přeruším nějaký souboj, ale prostě když vidíte poníka, růžového poníka s mojí hlavou, tak je to prostě úplně úžasný. To je ten ze začátku, chápeme se, ne? Myslím, že se chápeme. Růžový poník s mou hlavou. Představte si to ve skutečnosti. Ty tělo poníka se tady hodit až na to, že poník nedělá mu, jak dělá poník? Ne, já nevím, jak dělá poník. 11. A jede to. 11. A to je ta loď? Super. Myslím. Jo, napsal jsem 11. Dobře. Dobře, a já si teďka dám sg, ne sg, ale kit super vybavení výjimečně, protože tohle je asi super vybavení, protože tohle je asi stejně naše poslední mapa, jelikož já nejsem víc schopnej, takže teďka, až tohle toho točím, tak si asi vlezu do mrazáku a potom zkusím teda natočit třeba Skyrim, ať máte na co koukat v tom horku a zkusím se vás, protože ve Skyrimu konečně tam prostě máte sníh a léta takový a navíc máme bojovat teďka proti tomu ledovému drakovi, takže to bude asi dobrý a hlavně nás to snad, to je dobrý skin. Dobrý, no a hlavně nás to schladí trošku, nebo minimálně mě, protože já tam zase několikrát umřu, takže uvidíme, nebojte, poučil jsem se už po něm budu střílet ohnivý koule, všechno, krychličky, ohnivý krychličky po něm budu střílet, dobře, začínáme za 50 sekund, necelý já za 40, a budem to odpočítávat, 39, 38, 37, 42, 31, 30, ne, já nevím, střih, a začínáme za 5, 4, 3, 2, 1, a jdeme, onem, skočit přes palubu, to nejlepší, co můžete udělat, protože je těsný horko. A mě, že to ještě teďka nezraňuje, to by bylo blbý, mě už se párkrát povedlo skočit, když už mě to zraňovalo, no to je jedno, hlavně nesmíte skákat, takhle, lepší skočit jako mrtvola, než jako živola, aby se z vás stala mrtvola. Protože potom by z vás zem měla radost, že je z vás mrtvola, když jste ještě před chvíli byli živola a cítila by se mocná. Chápeme se. Takže lepší skočit jako mrtvola a když to bude fakt mocná země, třeba takový Rusko,
No, tak vás to třeba i oživí, když to bude až tak moc na zemi. Chápeme se. A my se chápeme. Dobře, jde za mnou někdo. To jde a zemřeš, ty jsi mě zabil v aréně. A Yogscast, Yogscast tam byli, on pryč. Ne, dobrý, jdou po mně. A já nevím, kdo po mně jde. A tenhle ten po mně jde. A jmenuje se Opičák. McPiškot tady je nějaký. To je jedno, ne, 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 láva ne, láva ne, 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 ne. Ale schodím vás tam, jestli máte zájem. Opět hop, skákl, Vendetta, Vendetta. Zabil jsi mě někdy v aréně, tak Vendetta je tady. Zemřeš, je ten se mnou. Vypadá ten, nebo aspoň, že vím, že byl, tak já nevím, jestli ještě. Zemřeš, nedá se. No to si toho moc neměl, kamaráde. Chceš boty? Hm? Vem si je. Správně, vidíte, jsem hotový baťa. Ještě takových 2000 bot dalších prodat a už ze mě bude multimiliardář. Téměř, když je budu prodávat za takový ceny jako dnešní boty, normálně se prodávají. No to nevadí, dobře, důležité je. Hello, salám, hello, Mr. P. To je také dobré jméno, Mr. P. Jo, a jinak ano, uhodli jste dobře, snažím se v tomhle díle udělat lidem radost. Ano, protože je hrozný horko. Ale zemi to na mozek. Takže lepší než přemýšlet. Dobře, to je jedno teďka. Důležitý je se neutopit v lávě, protože tam je ještě větší horko. Ono se to, jako těžko se dá uvěřit, že je někde větší horko. V lávě je větší horko. Tenhle díl by se neměl jmenovat, chytil jsem někoho z Yogscast, chytil jsem, jo, ty schytil rybu, já Yogscast, ale bude se možná jmenovat radši Horko Everywhere, nebo tak něco, ne, dáme tam něco z Yogscast, ještě uvidíme, co mě napadne, a, hráč, zemřel, ne, jenom zmizel, a, zabijeme ho, v pohodě, ne, to máme, a my v pohodě, zabijeme ho, zabili jsme Yogscast, nebo Yogscast, ne, oni utekli, on utek vlastně, trpaslík jeden, o, zemřeš, ne, zemřeš prostě, máš smůlu, prostě zemřeš. Prostě ti zahrajou umíráče. Tohle to jsem taky jednou udělal, to bych vám měl vyprávět. Já jsem normálně, víte jak je na aréně, myslím dva asi? Jo, dva, tam jsme vlastně byli, tak to tam bylo. Je takovej ten dungeon v podstatě, že jakoby projdete těma dveřma, tam je ten zombíci a redstone lampy, že jo? A teďka tam máte vodu, velký jezero, jakoby podzemní. A když to podplavete, tak tam potom máte chodbu a tam je jezírko lávy, ne? A to můžete přes parkouřit. Dobrý? Ne, nejdeš po mně, tak v pohodě. To můžete přes parkouřit, což to je super. A když ho přes parkouříte, tak je dobrý slovo, přes parkouřit. Parkour, hello. Je, ty seš ten s tím dobrým skinem, super. No, tak když ho přes parkouřit, zabijeme ho. Tak tam potom je, tam jsou takový ty tlačítka, víte který tlačítka? Takový ty dvě, že se propadá podlaha, no prostě a já jsem takhle byl na jedné straně ty podlahy, která se propadá. A měl jsem tam tlačítka, kterýma jsem ji mohl jakoby otevřít a tam byla láva, že jo, takže jsem mohl někoho zabít tím, kdyby chtěl jít na mě. A snad tak na druhé straně byl někdo a taky stál u tlačítek prostě, takže kdybych já zase chtěl, tak on taky v podstatě mě může zabít. A takhle jsme se tam prostě zasekli. Já jsem nemohl odejít, protože tam žádný východ nebyl za mnou. Tam to bylo slepý. A on odejít mohl, ale on mě chtěl očividně zabít. No tak on na to teda potom jako z nudy začal stoupat a zase pryč a stoupnout a pryč a stoupnout a pryč. Tak já jsem chvilku studoval ten rytmus a pak jsem mu tam proskočil. Proskočil jsem mu tam, no a jenom že jsem chtěl přes parkouřit přes to jezírko. A já jsem teda proskočil a přeskočil jsem to, takže jsem se vyhnul kontaktu s lávou. Jenomže jak jsem to přeskočil, tak jsem spadl do toho jezírka s lávou, ten jsem nepřesparkouřil. Jo, takže jsem spadl tam. Takže jedný lávě jsem se vyhnul, druhý jsem se utopil. To bylo taky bezvadný. Nevím teda, jak už se ten člověk jmenoval, ale vím, že psal do statusu na mý Facebook stránce, nebo respektive do statusu, víte, jak to myslím. Dobře, tak hele, když už teda mi tolik pomáháš, tak dáme takový duel, jestli teda budeš chtít, tu vidíme. A se teda na to najím, protože přesně, když mám přes půl staku melounů, tak dobrý, napíšeš mi něco pěkného? Jakože duel třeba nebo tak něco? Aby jsme to pěkně zakončili ten díl. Já myslím, že by to mohlo být super. Co? Pojď. No pojď. No pojď. No jo. No pojď. Ne, ne, on má luk, prošpikuje mě, ne, sniperský duel, tok, ne, bom, bom, já se ani netrefím, to je jedno, dobře, takže gratuluju všem, co bylo v tomhletom dílu, chci vám teda popřát, abyste to holky, abyste to horko nějak přetrpěli, nesulíkejte se moc, kluci z toho potom jsou rozvařený úplně, takže já už jsem taky úplně rozvařený i bez nějaký holky tady, takže bacha na to, to už je fakticky nebezpečný. A nepřeháníte to ani s klimoškou, protože jak víte, jak je to nezdravý prostě ze studia najít najednou do tepla a takovýhle. No zkrátka, že dodržujte pěkný režim, přežijte to teplo nějako a já nevím, no, užívejte si prázdniny, už máme půlku za sebou, tak snad si užijete ten zbytek. A já osobně se teda jdu připravovat na turné, teďka se teda vlezu do toho mrazáku, snad si se tam vejdu
ale toho musíte vyklidit. A možná tam to udělám nějaký vlog. Ne, ale to bych někdy mohl, epický vlog z mrazáku. To by šlo. Dobře, takže ještě jednou, lejte vám děkuju, pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru, pokud se vám opravdu líbilo a chcete ho doporučit kamarádům a chcete, aby se cítili schlazení, protože děsně tvrdím, jaká je tady zima. Tak pokud chcete udělat dobrý skutek, tak jim to pošlete, oni budou z toho úplně schlazený, protože pochybuju, že já bych někoho odvařil dneska, když jste takhle vyčerpaný a tak dále, prostě pokud se vám to líbilo, můžete to sdílet dál a tak dále, nebo dáte jenom palec a to je jedno, nevím to s tím přehánět, díky a čau.